Takže vás všechny vítám u 23. dílu ze série Football Manager 2022, takže všichni příznivce fotbalu, manažerů na PC, protože je to jeden nejlepší manažer na světě, co PCčko může poskytnout. Díl teda 22, jak víte, v nejbližší době vychází i Football Manager 23, ale já zatím zůstanu u Football Manager 22. Vidíte, že zatím Sparta Praha, Česká liga, na kanálu Trovo, Twitch a na kanálu YouTube Cobert Gamer PC Games. Opět je úterý na kanálu YouTube, kdy vysílám 23. díl. Minule jste mohli v 22. díle, samozřejmě na Trovo, na Twitchi to bylo v předešlém přenosu, ale pro kanál YouTube to přetáčím samozřejmě i týden, dva, takže některé ty moje výroky už můžou být týden 14 dní starý. Samozřejmě na kanálu YouTube mluvíte, ale chci to tam prostě ukládat postupně jednou týdně jeden díl, takže určitě třeba můžete napsat do komentáře, jestli třeba častěji, nebo co vylepšit na kanálu YouTube. Samozřejmě pokud teď jste si náhle otevřeli tento stream, tak budu rád za odběr na kanálu YouTube Cobert Gamer PC Games a i Facebook, stejně jmenovaný Facebook, určitě v komentářích, nebo respektive v profilu videa na YouTube, můžete se dostat na můj Facebook, ale to platí samozřejmě i pro Trovo, pro Twitch, to multistream, takže mám Facebook Cobert Gamer PC Games a na Twitchi do toho multistreamu jsem účet Kuberton, na Trovo Kubert 75, samozřejmě budu rád i za followingy na těchto dvou platformách. No a my se pustíme do toho, proč dneska 23. díl, kdo sledoval minulý, kdy jsme v přípravě na jarní sezonu porazili CSKA Sofie 4-2 a Pardubice 2-0, takže víte už, že nás čeká už první zápasy jarní části sezony. A máme tu dneska takový fanouškovský jarovský derby s Baníkem Ostrava, takže my pereme na horkou půdu Baníku Ostrava. A ještě v rámci dnešního streamu bychom měli doma přivítat Slovan Liberec. Můžeme se teda podívat i na tabulku, tady vidíte rozlosování dalších týdnů a zpětně zápasy, které jsme předtím hráli i v pohárech. Jak víte, že my jsme se nedostali týmem, nebo nedostal jsem se s týmem do Champions League před kole v posledním, bohužel nás Bern vyrazil, vyrazil taky, ano. Ale my jsme následně prošli základní skupinou Evropské ligy, což super peníze, prestiž, body, koeficient, uvidíme, jak na to budeme koeficient na nadcházející sezonu. A tady i vidíte, že v jaký fázi jsme, takže víte, že pohár fačru nás čekají Český Budějovice, tady vidíte výsledky Champions League, European Champions Cup a tady vidíte ligovou tabulku. Před tímto zápasem my jsme třeba dohrávkama v zimním, to se můžete podívat, myslím, že ve 20. prvním dílu byly dohrávky, my jsme měli kvůli Evropské lize tři dohrávky, ty dopadly úspěšně, 100%. A my jsme se teda před jarní části dostali 6 bodů před Slavii Praha, tak to krásně vidíte. Takže máme nakročeno k obhajobě titulu, protože no, do sebe třeba teď poprvé, tak víte, že já streamuju tady tu druhou sezonu, ale v první sezóně, kterou jsem hrál off, jsem získal, když jsem převzal vlastně tým,
Sparty Praha, tak jsem získal titul, následně v kvalifikaci Champions League do posledního předkola. Pak Evropská liga, jsme bohužel nepostoupili do jarní části, takže v jarní části evropský poháry nebudou, ale bude jen pohár Fatscher a liga. Takže se můžeme soustředit vyloženě na získání titulu, na šestibodový náskok, kdy jsme neměli prohospodařovat. Příprava byla dobrá, takže máme nový dvě posily, můžeme se podívat na sestavu. Máme Holeše, vidíte, v sestavě. Tomáš Holeš, posila, můžeme podívat, každý ho znáte, kdo sledujete fotbal. Takže taková bomba přestupová, která teď vybouchla v této hře, že Tomáš Holeš, opora Slávie, se teď stala oporou Sparty Praha, střední obránce, takže obrana je vystužená. Samozřejmě pak ještě ze Slávie nadějného Bogdana Michaličenka, ukrajinského obránce, křídelního obránce, v hodnotě 37,64 milionů korun, taková naděje, 25 let, ohledně obránce, samozřejmě 25 let není ještě žádný věk a měl by nejlepší léta strávit v týmu Sparta Praha. Takže obrana byla vystužená, samozřejmě s tím útokem je to trošičku horší, protože nás bude opouštět Juliš, přestupy by měly na spadnutí, nevím, kde se to zaseklo, vidíte, odmítnuto Middlesbrough, by to mělo přijmout nabídku, nejde, nevím, já si myslím, že tady, nevím, kde to vázne samozřejmě, ale Juliš by měl odejít a uvidíme, no, já se podívám teda, jak jsme na tom s útočníkama teď, vidíte, že já teda filtruju, mám tam teda i Bčko teď v přípravě, ale samozřejmě ten filtr Bčka zruším. Takže by tam teď už by měli zůstat. Takže pro jarní sezonu by měly být tato brankářská trojice. Nica jedničkou, Werner dvojkou, Holec trojkou. Pak tady máme Chaluš, Štětina a Holeš na stoperech, takže tam se to bude to zaprát. Holeš může samozřejmě hrát i na pravé straně, i defenzivní záložník, tak uvidíme, jak to bude ve formě. Sáčka máme zraněnýho, jak vidíte, a v útoku, bohužel ten útok je takový slabší. My tady máme Poca, Unala, Brandera, Čvančaru. Vlastně, že máme čtyři útočníky. Já si myslím, že bychom tento hon za titulem, za Obajovou, mohli zvládnout i s Čvančarou, Branderem, Unalem a s Pocem. Případně ještě může Provod hrát v útoku. Takže to je pátý útočník, takže možná, že nebude potřeba nějak se posilovat, uvidíme. No a tady máme co? Hlinka, volná místa trenéra, domnívám se, že třizletý slovenský Kristián Hlinka by byl dobrou volbou, no tak můžeme. Lukáš, momentálně máme, domnívám se, že třizletý slovenský Roman Lukáš byl dobrou volbou do úplně trenérského týmu na pozic analytik výkonu, no tak můžeme. Končit schůzku z Úzku, tady máme uzavřít dohodu, končit jednání. Hlinka nechce, mzda, no tak nic, odstoupit, no, chce moc peněz, nedostane nic doma, no chce moc, nemá nic. Takže ještě tady máme Hlinku, tak nebudeme podepisovat, má smůlu. Takže my se teď podíváme teda klasicky. Tady vidíte, máme zraněnýho Sáčka, Kryčího, Hanska, ale Sáčka bychom chtěli zakomponovat do týmu. Takže já doufám, že ho budeme registrovat. Já se teď na něj podívám, chviličku na Sáčka. Sestava. To se nahrací doba, přesunuje trénink, přestup, smlouva, zpráva, interakce. Různé. Vytvořit poznámku. No já doufám, že ještě samozřejmě Sáček po zranění by měl jít taky do základu. Takže my jsme ho zatím nemáme na soupisce. Haraslín je nerozehraný nebo zraněný, nebo Haraslín vždycky test neregistrovaný Haraslín. Ano, tady máme tu registraci. Takže my trošičku budeme teď analyzovat tu registraci. Když se podíváme takhle na golmany, možná já nevím, tady máme strašně hodně Chaluštětina, Foket, Wiesner, Holeš. Sáčka bychom měli. Toho Sáčka chci. To ale jako máme strašně široký kádr. Hansko samozřejmě. A já si myslím, že někteří hráči do těch 20 let, 18 let,
není potřeba registrovat, takže já se tady podívám. 19. Karabec, nemusíme Karabce, ne? To je junior. Ten se nemusí, podle mě. Takže Karabce bych tam dal Sáčka. Koho jsem tam ještě chtěl dát? Zaregistrovat Sáček. Tam ještě není. Hansko je zraněný. Karabec nemusí podle mě být registrovaný. Pešek, Peškově 29. Koho jsme tam ještě chtěli? Hraslín. Taky není, no. Ale se Hraslín chce odejít. Ale místo koho? Hraslínovi je kolik? 26. Karabec, tady už nemáme žádného mladého hráče. Místo koho? Morávka samozřejmě, Morávka a Hraslína. Takže bychom to takhle asi uzavřeli. Protiž výběr. No a teď si se podíváme na tu sestavu. Takže Karabec, ano, Karabec normálně je v týmu, ten se nemusí být registrovaný jako junior. Takže super. Máme tam teda Sáčka taky, samozřejmě na soupisce, to je paráda. No a my se podíváme na další zprávu, my jdeme dál, po rozhovoru Sáček věřím, že si nechce opustit klub. Uzavřena, ano, ano, už jsme ho dali na soupisku, to samozřejmě byl omyl, Sáček měl být na soupisce, ale já myslel, že je zraněný několik měsíců, samozřejmě on je pár týdnů, takže by se měl připojit k týmu. No a my už vlastně teď jsme ukončili tu přípravnou fázi, takže my už půjdeme vstříc v jarní sezóně. Ukazováčku týmu Sparta Praha, nabídka na Middlesbrough, přestup hráče byla přijata, no takže Juliš už jde do Middlesbrough. A my bychom možná, já nevím, ale my necháme asi na rozpočet, my už se asi posilovat nebudeme, ale tam pět útočníků, akorát jsem se chtěl ještě teda podívat, my těch ofenzivních záložníků, kolik máme, to analýza, my ohledně, jak jsme na tom s těma ofenzivníma záložníkama, my máme Poca, Unal je taky ofenzivní, Karabec, no, my nemáme moc ofenzivních záložníků, si myslím, no. Kaju. No, my budeme muset udělat hlavně základní sestavu. Uvidíme, co nám Bčka navrhne. My to budeme mít teda hodně. Nějaký hráče budeme muset asi poslat do Bčka. Protože tady fakt máme strašně moc hráčů. My to budeme muset trošičku odtřídit. Takže holce pošleme do Bčka. On je v Bčku. Aha, jsem do týmu senior. Ten je v Bčku, holec. Takže my ho takhle... A on zmizí, by měl být zmizet, holec. Ten by být v Bčku. Tady filtr nemáme na Bčku. Tady by měl být v Bčku. No a teď ty Lego, to bude zajímavý, protože máme fakt hodně nabušený kádr. Hojera, levá. No, teď máme tady Hojera. Michaličenka. No, tyhle, to bude zajímavý, ta levá obrana, tam jsou snad tři posty. Pocket je pravá. Hojer je levá. Taša, no, vidíte taky, pravá, Čvančara. No, je to nabitý. Nica určitě půjde jako jednička. Holeš bude jako stoper. Otázka je, jestli Chaluš. Nebo Štětina. Chaluš, Štětina, porovnáme. Chaluš, Štětina. Děláme Štětinu. To by byl asi lepší do základní sestavy. Chaluš, 105 milionů, 72 Štětina. Výkonnostně na tom asi trošičku líp, koukám, Štětina. Let, 31 let, 31 let, větší naděje by byl asi Chaluš, no. Tady bude boj, samozřejmě. Těžko říct, Chaluš pocket. Ale Štětina by mohl, no, to je klasický stoper, no, Chaluš taky. Takže Brandner pravá, Vítík, uvidíme.
ještě samozřejmě se rozhodneme, seznam hráčů na přestup, umístí na přestupový Havlíka, jo, proč jako? Věřím, že Mark Havlík by měl být zařazen na přestupový seznam, protože se zdá, že s námi nechce prodloužit smlouvu, měl bych mu tedy uvažovat jeho prodej, aha, Havlík. No tak jo. Jako máme tu hodně defenzivních záložníků, no, máme tady ještě Faška, no. Takže Havlík je asi teda, dáme se, jak Havlík na tom je. 86 milionů, defenzivní, samozřejmě může hrát střed. Tak chce u nás být, tak to vždycky by mohl odejít, máme to tady fakt přeplněný, tu sestavu. Takže Havlíka bychom mohli, když tady máme Wiesner, pravá strana, Havlík, Pavelku. Když chceme se srovnat Havlíka a Pavelku, zpráva porovnat. Havlík, Pavelka Havlík, takže 27 let, 31 let, Pavelka, no evidentně, no těžko říct, no. Pavelkovi je 31 let, Havlíkovi je 27 let, srovnání pozic, samozřejmě oba dva hráli chvíli základu, defenzivní záložník, 31 let. Těžko říct, no. Ono, psychika, hlavičky, technika, rychlost, zase Havlík je rychlejší, předvídavost, obrana, zase je lepší Pavelka. No, takže to bude zajímavý. Takže Pavelku, Havlík chce odejít, takže Havlíka nahradíme. Nechce propsat smlouvu, no, tak jako k čemu bude hrát, když nechce hrát za Spartu? Kaju. Teď zkusíme srovnat Kaju a Michaličenka. Kaju, Michaličenko. Tak Kaju, 66 milionů, to je vyrovnaný, víte to. 27 let, 25 let. Brazilec, Kaju. To je fakt vyrovnaný, to je. Obranu. Strašně vyrovnaný hráči, no. Takže samozřejmě Pavelka, defenzivní bytík. Bytík Pavelka, ještě se podíváme zprávu. Pavelka. No a tady je asi čuť Pavelka, no. Tady je asi Pavelka. Když cena 6800, nevím, ale tady ty víte schopnosti, je na tom líp Pavelka, no. Takže Pavelka by měl jít asi do základu. Vášin trenér a 14 pro 2 proti. No to bude taky zemí, takže Pavelku dáme do základu místo Vítíka. Vítík bude na lavičce. Ještě tady máme Faška, ofenzivního záložníka, takže Fašku bychom dali na místo Karabce. Ano, tam je alternace. Brander pravá, uvidíme. Unál po co v útoku, Čvančara, Havlík Štětina, Hojer, no, tyba tak jako Wiesner, tak samozřejmě Wiesner chce odejít, tak dáme Hojera. No, Stárek, Wiesner, Daša. Kaju Haraslín, místo Haraslína. To Haraslína, tak. Takže my tady máme Wernera, Krají, stoper, Krají, Daša, Kaju, Krají, ofenzivní útok. No s tím asi takhle Štětina. Až je Štětina, stoper, Chaluš, Štětina, Chaluš, zkusíme ještě porovnat. Štětina, Chaluš. Jo, to je taky těsný. Ale Chaluš 24 let, 105 milionů, Štětina 31 let. Evidentně asi na tom trošičku Štětina malinko teď líp. Samozřejmě ale Chaluš je dobrá naděje do budoucna. Takže Štětinu necháme. Štětinu máme tady.
Martina Stoper. No, to bude zajímavý teda. Protože mi potřebujeme na lavičku defenzivního, máme Dašu. No, uvidíme. Tak nějak jsme trošičku tu sestavu dali dokupy, malinko. A uvidíme, že před zápasem se rozhodneme. Budeme se nějaký hráče poslat asi do Bčka, až začne hrát Bčko. To máme poslední v tabulce, ale potřebujeme, samozřejmě i ty hráči musí hrát. Máme široký kádr, takže jakož nehráme evropský poháry, takže máme tady už přípravu těsně před ligou. My jsme si měli udělat hlavně nějakou pořádnou taktiku. Tady vidíte zastřenu na ligové soutěže, tady se můžete podívat ohledně toho, jak jsou evropské ligy před jarní částí. Vidíte, že v Anglii o 3 body Manchester City před Manchester United, tady Barcelona nás u 6 bodů na Real Madrid, Paris Saint-Germain, Olympique Lyon, 1 bod rozdílu, Bayern 11 bodů na Borussia Dortmund, takže Bayern evidentně vévodí bundesligové tabulce. Potom ještě koukám, že ještě tady holandská liga Ajax, 2 body před Feyenoordem, Rangers před Celticem, 2 body, takže tady bude taky vrcholit sezona jarní částí, takže my už se pomaličku vydáme do bojů, jarních bojů v této sezóně 2022-2023. Máme dost nabitej kádr, já si myslím, že není potřeba tento kádr nějak teď posilovat. Ty dvě posily do obrany, si myslím, jsou dostačující. Útok uvidíme po sezóně. Mají odejít pár hráčů, teď odejde Juliš. Samozřejmě bude potřeba možná po sezóně posílit útok, ale uvidíme. Takže tady máme nějaký spekulace, Slovácko nabízí Slávy, to nás tolik nezajímá, tady máme nějaký zprávy v tisku. Podíváme na zprávy, Havel odstranění z užšího výběru, Milan Havel. Jan Kroulík, osobní asistent, Havel odstranění z užšího výběru. Jo, to byla nějaká potenciální posila, jasně. Takže kádr máme uzavřený pro jarní část, jelikož nehrajeme už evropský poháry, takže si myslím, že ten kádr je dostačující. Ale pozor, máme tady nabídku na Wernera, na dvojku, ani náhodou, za milion. Sparta pod jménem Alex Werner, z určitých okolností, no 2 miliony, to určitě. A chce, no to je PTM vůbec, nevím, co to je. PTM, no tyhle, to je zase za ligu, z Portugalska. No, nějaký tým, tyhle, za 2 miliony korun. To je směšný, tyhle. Když se podíváme, že Werner, tyhle, má cenu, kolik má teda cenu Werner? No, nemá velkou tak cenu, ale jako já si myslím, že dvojka je dobrá, že cena jeho půjde nahoru. My můžeme možná porovnat. No, můžeme porovnávat. No, určitě odmítnou všechny nabídky na přestup, nepůjde nikam, já potřebuji jako dvojku, ano. A můžeme ho možná srovnat, já se podívám zpráva, ona s tím Nicou porovnat, jo. Nico. Jste na to, že je cena, vidíte, že ten rozdíl ve výkonnosti není vůbec žádný. Vidíte, že Werner, ty křivky mají podobný, samozřejmě 26 let, Werner ještě 35 let, takže dobrý nástupce by to byl. Já si myslím, že cena jeho půjde nahoru, Wernera, argentinského golmana. Takže je to nedoceněný a jako 2 miliony, to by bylo docela směšný, no. Mm. Samozřejmě otázka, ještě bychom mohli srovnat s Holcem. Takže já si tady dám ještě porovnat s Holcem. No. To vidíte, že Holec, no tady je to takový, Holec je 28 let. Má 1 milion cenu. Samozřejmě ty golmani, ty cenově na tom nejsou tak dobře jako hráči spole. No a už vidíte tady ty, to je vyniká ve fyzičce, Werner, no, zastavení střel, zase vyniká Holec. No, takže možná, samozřejmě Nica Brzobryk, on má 35 let,
ten nástupce by asi spíš byl Werner věkově. No a možná bychom ještě potom mohli přijít do kádru, ještě případně no, nějakého golmana uvidíme. Vidíme po sezóně, myslím si, že teď tady ty tři golmani tak nějak stačí. Takže váš hlas hlasovat, tady je, můžeme hlasovat, jo, tady je hráč roku. Takže my budeme hlasovat, na prvníčku dáme Šik. Jo, tady dáme Hrubý, Holík, Alex Král, Kuchta možná. Tady dáme, nevím jestli Brandnera, Král Alex, možná dát Krále, tady je se hlasování. Ne? Brandnera bychom mohli a Sadílka třeba. Takže teď jsme hlasovali, lepší útočník sezony nebo roku. Máme hlasováno, no a jdeme dál. Koukám, že tady má Pamplona nabídku na Kasper Royer, ty bago. Víte, no, kolik oni chtějí? Tým na to jako Pamplona nabídu. 1,11 měsíčně po dobu hostování s tím, že bude platit, že budou platit 22 milionů, pokud bude přestup permanentní. To Pamplona navrhuje, že by Royer bojoval o základní sestavu v týmu při hostování v klubu. Během hráčova pobytu bude platit 40% ze mzdy, kterou Royer pobírá a ještě jiní 295 000 měsíčně teda. Můj klient cestu od toho Pamplona, no, je fakt, že Royer máme na to hostování, by se to dalo, ale to nechci. Otázka za budoucí poplatek, to zvýšíme budoucí poplatek, jako to, ten hráč má cenu 100 milionů, takže tam dáme budoucí poplatek víc, jako to je málo. Minimálně 30 milionů. Kolik on má cenu? 47. Máme 40 aspoň. 40 milionů, jo. Projedat nabídku. Tak, ano. No, 40 milionů minimálně budoucí poplatek. Jako, od 47 až 100 milionů má cenu. Takže uvidíme, uvidíme, protože když se podíváme, což je to, tím jsme tady stále několik hráčů zranění problémy a proti tomu, co jsme pro mě očekávali, jsme zaznamenali 56% pokles zranění, paráda. Krejčí, Chřipka, Sáček, poklení Šlachy, 2 týdny, paráda, Hansko, samozřejmě ten bude dlouhodobě. Hraslí nedávno se vrátil, Holeš, pomožděné koleno, teď už je kondice výborná, takže to je rizika zranění, takže tady už taky není zase tak Hraslín, Faško, Werner, to je si myslím, že v pohodě. Takže Atletico mohla nabídit do konce sezony Royer. Souhlasí 21 milionů, tyjo, budoucí poplatek. Ne, mě víc nedají, tyjo. Budoucí další položky. Zpátky 12 měsíční, 13 milionů každá, 26 milionů budoucí další položky. Já se podívám na tu sestavu. Royer, vidíte, že tím, že přišel ten Michal, teď se srovnáme schválně Royera s tím Michaličenkem, jo. Tak správa. S Royer, teda s Royerem, jo, jo, jsem chtěl říct. Kasper Royer. No. Takže to je prostě, ano, víte, dánský internacional, který si myslím, vidíte, 25 let a tady je 28 let. Že Michaličenko může hrát i s, je takový univerzálnější, jo. A vidíte, že úplně super, jo, ten. Takže možná, že bych toho Royera asi nedržel, no. Nevím, teď to je jaký dilema, no. Zatím na hostování vidět třeba bych nebudou, no, nevím, no. Ale vidíte, že ještě tady máme samozřejmě ještě Holeše. Je to levá strana, fuck, pravá. Michaličenko je levá, Kaju je levá. Jo, takže my toho Kasperera máme 3 na jeden post, 3 hráče, no. Takže možná to hostování by bylo asi nejlepší řešení, no. Co budeme povídat, no. Protože vidíte si, že na jednu pozici ten Michaličenko,
A Kaiu je dobrý. Kaiu je dobrý. Ještě můžeme teda Hojera s Kaiu srovnat. Porovnat s Kaiu. Vidíte, Hojer 100 milionů, Kaiu 66 milionů, 27 let. No, to jsou hráči úplně. Zajímavý. No. Kaiu hrál vynikající. Vidíte, že starty 16-5. To je další, no, takže Kaiu, máme tam tři levý obránce, no. A je problém, že ten Hojer je vyložený jenom levej, no. Je fakt, že Michalčenko může hrát i zálohu, to je hodně velká výhoda. No a Kaiu, vidíte, máme. A Daša může hrát pravou. Jo, asi jo. Asi ho pustíme na hostování. Zpátky na brucí další položky, 26 milionů, brucí poplatek, já si myslím, že to je docela výhodný. Tak dáme přijmout. Pustíme ho na hostování a uvidíme. Jako, máme tam fakt tři na jednu pozici, no. Takže jsem zrovna ještě před tohle nabídkou spekuloval, že tam mám tři na jednu pozici, takže... Juliš odmítá tým Middlesbrough, jo, tedy, je to možný. Juliš odmítá tým Middlesbrough. No tak nic, to nevadí. Půjdeš hrát do základu, půjdeš hrát, no. Chápete to. Kdyby vám nabíjí 65 milionů za hráče Kasper Hojer, nyní je jasné, že klub má opravdu zájem, aby Hojer vstoupil do jeho řád. To je další nabídka, no. No ale... Tak jsem už přijal nabídku do klubu, jde hostovat, no, tak těžko, to už přijmu, no, dáme hostování. Nedej bože, že by uvidíme, co bude samozřejmě, do konce sezóny bude aspoň hrát a třeba ta jeho cena se zvýší, uvidíme, třeba se vrátí, no, takže zase bych úplně neuzavíral, tak přijmeme spíš hostování, no, 65 milionů za přestup, jsou takový ty. No teď by mě zajímalo teda, proč ten? Hráčem Sparta padá dánský levý obránce Kasper hostuje do konce sezóny v klubu Atletico Pamplona. V rámci dohody souhlasil tým Atletico Pamplona v budoucí výkupní klauzuli ve výši 21 milionů. V této sezóně 33krát získal míč a zkomentoval 33 centrů během 2017. No 21 milionů není moc, no. Zase na jednu stranu, ale třeba to, no, třeba ještě tým klauze, když jí dají, tak asi o něj přijdu, no. A nevadí, ještě vždycky ho můžu, to, ještě to třeba chtít nebudou. Rovač souhlasil s podmínkami nastupem z analytik výkonu, dobrý. A mě teď zajímá, kde je ten... co je s tím Julišem, ty jako? Julišce tady zase, Foket. Nových kopů určitě přesunou dál, může být. Oni z nových kopů, myslím si, že by si unál sice zázrak, ale lepší ostatní. Ano, opravte exekutory, končit nabídku. A mě by zajímalo teď, co s tím, co bude rohy, kopy, vazování. Volné kopy, ano, přímý, levá strana, krejčí, pravá strana, rohy. Dánsko, Daša, dobrý. No a teď, kde mám vůbec toho? Čekajte, si dám sestavu. Juliš je asi v Bčku. Dám se do Bčku, do B týmu. To bude trvat. No, je vidět, že teď ještě jsme se dostali jen k prvnímu týmu zápasu. Uvidíme, jestli dneska po půl hodině, jestli budou oba. Protože, jak si víte, je přestupová sezona. Přestupové období a není jednoduchý, samozřejmě objevují se nabídky na hráče, na to reagovat a tak. Hele, Juliš, nerozehraný. To se tady seklo. Juliše, jsme dali do Bčka, docela špatná morálka. Třeba na něj ještě bude nějaká nabídka na Juliše. Ty ho chtěli
Mám ode přestup. No, tyve, je to možný, co to dělá? Juliš. Přestup. Nabídnout klubu. Nabídneme mu. 65 milionů minimálně, no, 28 let. Tak. Nabídneme klubu. Necháme ho v Bčku, prostě. On odmítne Middlesbrough, jo. Tyve, to je idiot. Jo, to jsem ještě neviděl. To se to člověk nechápe. Tak Kasper odchází samozřejmě, Stárek, takže mě jdeme dál. No, my už jdeme na ten zápas. Vidíte tady Baník Ostrava, 6. proti prvnímu, jedeme na horkou půdu, mokro, 10 stupňů, městský areál na Vítkovice nás čekají. Máme tady dvě zprávy, takže Lukáš končil týmu, Dirksen posílí tým do 18 let, přestup do 15 let. Podepsal smlouvu s Luším Dirksen a tým do 18 let. Aha, zajímavá informace. Takže my už jdeme na baník, ať nám začne sezona. Takže zprávy, tři zprávy. Člen tomu Sparta Karabec dostává nabídky, nekecej. 21 milionů Karabec, jo. Newcastle, Norwich, já to srandu. Přestupy. Werner odmínuto, Werner, Hodier, Karabec. Dvě nabídky, jo. Máme Karabce, ty určitá nabídka přestupu. 18 milionů, 16 milionů, to je vlastně děláte prdel. Odmítnout všechny nabídky na přestup. Úplně všechny, ano. Karabec říkám, nepůjde, velká naděje, ty za nich je 18 milionů, 16, co si děláš prdel. No, to je celková část, tam nepůjdeš prostě. No, ano, Hraslín se s náma rozloučí v létě, Krejčí taky, Wiesner taky, no. Karabec dostává nabídky, dostávat můžeš, no, ty nikam nepůjdeš, ty 18 milionů. A to v závodce, co? To je jako celková část. Přestup. Nevím. No, jsem nechtěl. Baník. Paník Ičo. Takže tady máme, nebo schopný vypracovat, ten Bečka nic nedělá, tyjo, jak nebyl schopný, kurňa. Jdeme dál. Tak bych si chtěl povídat o plánech do budoucna. Tak jdeme na něj, chlapče, já tě vlastně potřebuju, tyhle. Myslím bych, kdyby mi bylo umožněno promluvit si z Newcastle, zejména proto, že bych si u ní mohl stát důležitým hráčem. Potřebuji cítit, že jsem nedělou součástí z vaší strany, pokud mi sečíte, že budete požádat za hvězdu, zůstanu. Už vás považuji za naší hvězdnou hráčku, hráče, ale pokud to chcete formálně ještě potvrdit, mohu se o to postarat. Jo, spokojený, no, já na něm chci stavět prostě tu budoucnost, nechce pozitivní opustit schůzku. Jak jsem říkal, no, Karabec už je připravený, teda chci na něm stavět samozřejmě. Takže by, teď ho vám koukám, mám tam Faško, bude spíš defenzivní, záložník může být. Zase. Můžeme srovnat Karabce, Faška. Faška, Karabce. Faško. No, já si myslím, že tady Karabec už teď je 170 milionů. Slovenský reprezentant Faško nemá už takovou, těžko říct, no víte, rychlost, 14, rychlejší fyzičku, předvídavost. No, to je prostě, vidíte, už má cenu 270 milionů skoro Karabec, takže určitě časem no, může se zpeněžit, ale no, já si myslím, že bude nejvýhodnou součástí Karabec sestava. Interakce.
Tak určitě, určitě budu stavět tu záhu na Karapcovi, určitě. Myslím si, že už přišel jeho čas po dvou sezonách, aby se usadil v základní sestavě. Ale pozor, Timr nabídl Pocovi, Poco, hostování, jo. Další hostování, platí 33 milionů, pro hostování, s tím, že platí 33 milionů, pokud bude přestup permanentní. Že by Poco objevoval za ní sestavu tým při hostování klubu během, radši bude 70 mzdy. Má zájem, no. Poco chce zdrhnout. Kam si zdrháte? Poco, já nemůžu pustit, já už nemám útočníky. Ne. Poco můžeme srovnat schválně s Unalem. Nebo počkej, s Lukášem Julišem Poca, jo. No, vidíte to. No. 115 milionů, 26 let, Španěl, Poco, to je... Může hrát útok, no, to má daleko víc než Juliš, Juliš může hrát jenom v útoku. No. Takže... Poca nepustíme, jde pak. Žádný hostování, žádný hostování. Odmítnou nabídku, prostě to už... Poca nepustíme. Takže jdeme dál, se snad prokoušeme k tomu dalšímu zápasu. Prvnímu zápasu jarní části. Hostovat určitě nepůjdeš hostovat, chlapče. To ještě tady zdrhnete, já tady budu sám. Chci na něm založit, po co ty budeš hrát v útoku, no. Uvidíme, jestli Juliše někdo ještě bude chtít, no. Další zprávy. Hráči odstranit z určitého finanční přehled, takže zde jsou nejnovější Křeťa, Nazar, Dančo. Tady jsou nejnovější finanční informace. Současná finanční situace 424 milionů. Zisk, ztráta tento měsíc 165 milionů, samozřejmě jsme posílili. Příjem z reklamních předmětů 2,1 milionů, 20 tisíc. Evropa, Champions Club na dobré cestě. Stavící, dobrý. Já si myslím, že finanční situace je dobrá. Zajištěný. Paráda. Díky, Křeťo. Jdeme dál. Ty vole, další. Žádné kluby nechtějí Juliš. Neymar není připravený nabídnout požadovanou cenu, je ochoten zaplatit něco kolem pouze 35 milionů. Vyšší než to schopni zaplatit Amiens. Budou moci, přesvědčuje Juliš, když si našel nový klub, přesně. Netrápí dehry, jak to uděláme. No ty půjdeš pryč, protože tady nechtěl být, tak půjdeš pryč prostě. Třeba nechce do Middlesbrough, ale půjdeš. No. No. Přestupy. Nabízí někdo za něj něco? Juliš, Juliš. No. Smlouva odmítnutá, tyhle. Odmítl smlouvu z Middlesbrough, tyhle. A kvůli tomu jsem odmítl Atletico Pamplona, no, tyhle. To nechápu. Juliš nechce do Anglie. No. To jsem blázen asi. Takže... Jo. Únor, důležitá data. Baník, pak tu máme, co to je? Viktoria Plzeň Sparta, hned 6. ve dvou dnech. Jo. Co je tohle? To je Bčko nebo co? Tak, divně. Tady máme Viktorka. My hrajeme hned v pondělí po Baníku. Já to si dělal štravnu. Kde se to tady vzalo? To tady vůbec není v plánu. Tady... Tady žádný zápas není. Co je tohle za zápas, tyjo? Přáteláky, jo. Děláš prdel. Není to Bčko. Žádný přátelání nechci hrát. Jo, Bčko. No fuj. No, to je jasný Bčko, to jo. Jo. Máme pauzička chviličku. Můžete aspoň přečíst vývoj Sparty, týmu Sparty Praha 2, koho tam máme.
Pokračujeme. Koukám, tady máme golmany. Benda Holec. Víte, máme tady Morávka, mají tady mám pár hráčů. Fuj, jsem se lék, to je to Bčko, to je, no má nevím. Bylo divný. Takže, nadcházení soutěže skoutování. Šik získává cenu hráč roku, to je jasný. Hušbauer, Sadílek třetí. Ano, zde jsou výsledky český hráč roku. Já jsem ano, hlasoval pro Patrika Šika, samozřejmě jeden z nejlepších útočníků, který stále hraje, podíváme se schválně na něj. To je player, ty. 1,26 miliardy. No, to asi Sparta takovýho hráče by neměla samozřejmě. Jeden z nejlepších útočníků. Takže, Šik získává druhý Hušbauer. Připisám vám sledující hlášení soupeři. Mladík Koza obdržel titul Talent roku. Dukla Praha Koza vyhrál čem. Paráda. Krabec druhý, no vidíš, tyhle, taková hvězda. Talent roku. Manažera roku. Hejkal dalším manažer roku, ty, a co já jako? Ty. Hejkal vyláčený vítězem ankety manažer roku, líder týmu, Hradec Králové Stanislav Hejkal, vyhrál jsem český manažer roku. Zobrazit ocenění. A co já? Já nic, jo. Já mistr ligy, ty. No, ty, to možný. To je hrozný. Gol měsíce je Karabec. No, paráda. Prý tým Hradec Králové. Měl krásný gol. Unal. Čvančara. Samý Spartan. To je paráda. Vízer je zraněný, no. Tak nechat peč. 4. No, tak ten Vízer je jasný, no. To je. Ještě se zranil. To je dobrý. Odstranit z pozice. Takže, co tady zase? Unal. Aktuální schopnosti. Končit schůzku, jestli přesně, že schopnost ono během posledních 6 měsíců poklesla, jsem dříve jezdní hrát, že ne, smysl, jak poklesla. Takže, no, už jdeme na konečně snad hráč roku Šik, máme zprávu, Vízen utrpěl zranění, víme. Takže my konečně po 49 minutách, teda manažerování, že řečeno, vedení klubu je potěšeno s dalším vedením týmu, no, že řečeno, vedení klubu je potěšeno. Významná pozitiva, velmi potěšeno z vaší úrovní podpory týmu, nadšeno pozitivní obsahu v šatně, velmi spokojen s finanční kompenzací za to, že hráčka z Pedroherer odešel na hostování. No, pochvala, vidíte, to se klamáme z výkonem služí Eurocup, no, takže jsme nepostoupili prostě do jara, bohužel se stává. Takže jinak celku pozitivní vedení týmu, bohužel jsem se ani neumístil v prvních třech manažerů roku, teda, to nevím teda, kdo tam hlasoval, mistr ligy, tyhle, vedu ligu. Ano, a tady víte, zpráva o chemii, takže Krejčí, Sáček, Štětina, Nica, Hansko, Provod a Velká, Edelša, Matěj Chaluš. Víte, hegemonii, jádro týmu, ano, super, myslím si, že chemie je dobrá týmu. Trues nabil smlouvu, Drchal, ježiš, zase ještě Drchala. Dobře, nabídka, důvod, dobře, jak se hráč k týmu, jeho současný v datu 32 vyprší. O, Drchal, asi ten odejde. Jdeme dál. Takže Drchal, příští přestup, no, ten odchází, přesně, 1.7.2023 odchází Drchal. Takže my jdeme dál. Team Lorient podal nabídku na Aribo. Ty vole, v celé nabízí za hráče Aribo? Jo, z Lyonu. Tak to si můžete. To, proč mi to píšete? Takovýhle, proč mi to píšete? Čeká vás rozhodně. Co mi jako do toho, do Ariba, když je z Lyonu, tyhle. Nabídku ještě za další odměny. No. Proč mi to jako nabízíte? Proč mi to tady, já to nechápu. No, to není náš hráč, ne? No. Pryč. A už chci hrát zápas, protože tady to je, teď se člověk prokousává. To je Drchal smlouvu, dobrý. Je to samá administrativa v té pauze, samozřejmě.
Začal naplno trénovat Krejčí, to je sice hezký. Žížela posílí tým FC Slovácko B, no dobře. No a Medvěd Vstříc konečně, hledě názvu dnešního streamu 23. že chceme zahájit jarní část ligy, ale vidíte, že se prokousávám administrativou, což není tak atraktivní pro vás, pro fanoušky, máme tady ještě nějaký přestup. Lukáš Hraslín. Ne. Hele, Juliš. 46 milionů. Slovan Bratislava. Ty vole. Co to zase je? Takže počkáme, ne? Včera nabídka přestupu 46 milionů. Ukažte. Můj klient chce vyjednávat s Slovanem, protože je na přestupové listině. Přestupová hodnota 65 milionů. Poplatek 46. Zpátky do měsíce 20 milionů. V úradě rozhodčím přestupu rozpočtu 46 milionů. Přijmou nabídku. No ještě počkáme. Asi se ještě někdo nehozve samozřejmě. Jo, končil konečnou nabídku. Tým Slovan učinil konečnou nabídku, že se zabijeme za hráče Juliš. Tyhle no, 65 milionů, vidíte to. Poplatek teď a pak 20. Jo, budeš. Jdi třeba na Slovensko, je to úplně jedno. Nechal si za nás hrát. On odmítne Middlesbrough a jde do Slovanu Bratislava, no tak ty asi spadnou ze židle, ty. Nevím, co nechtěl do Anglii, asi domí anglicky, nebo já nevím. Takže Lukáš Juliš samozřejmě tím, že u nás odmítl hrát, odmítl prožít smlouvu, chtěl pryč, prostě jsme se ho zbavili, no, prostě se nedá svítit a ve Spartě skončil. Tak se říká, kdo nechce hrát za Spartu, ať nehraje, ale prostě... Máme tu první zápas jarní části, pátek, vidíte, že už se nám ten koloběh ligy opět rozjíždí. Prvním zápasem Varnsdorf versus Pardubice, samozřejmě i jarní sezonu budu informovat, jsem tam, že bude kvalitní zápas, přehráme góly i z jiných zápasů než z zápasu Sparty Praha. Takže máme tady, ano, Varnsdorf a tu je scouting, no, dobrý, takže Varnsdorf likviduje doslova, vidíte, Pardubice 3-0, překvapivý docela výsledek, protože Varnsdorf je na 14. místě a Pardubice, vidíte, 9. No, takže krok k záchraně Varnsdorf učinil vítězstvím přesvědčivým, překvapivým 3-0 teda, po tom, co jsme teď hráli v přípravě s Pardubicemi, se mi zdálo, že Pardubice nehrajou špatně a máme jaro odstartovaný, vidíte, první zápas, předehrávka, Varnsdorf už je 14. takže odtrhl se od Dukly. Takže se sami jsem týhle hlášení od tréninku, provod, pochválíme provoda, jasně, podáme ruku, chtěl jsem říct, že jsem opravdu dobře trénoval, jen tak dál, cím si vaši pozivní slovníky určitě. A Havlík, kritizovat, copak Havlík? Ukazuje prstem, prostě dobu jste málo trénoval, máte pravdu, v nejlepší formě určitě trénujte, si trénujte, jinak můžete hrát, že budete trénovat pořádně. Takže my už se tak nějak, nebo já se už tady prokousávám, už konečně nastal den D, sobota, ano, a máme tady zase zaplněnou e-mailovku. Fanoušci očekávají rivalitu, to víte, to je jasný, když Sparta přijede na Baník. Slovan vlastně udělal nabídku Juliš, Želenou udělal nabídku Mendes, takže uvidíme, přijata, nabídka si musíme přijata samozřejmě. No a my tady máme teda už, dá se říct, sobotní část první ligy, náhled, zápasu, že první liga nám nabídne neděle a sobota neděle samozřejmě. Takže my vlastně hrajeme až v neděli, jsem se špatně se podíval, takže teď my se ještě podíváme, už to řeknu vizuálně, na zápasy Viktoria Plzeň Slovácko, 5.10. 7.12. Bohemian Sigma Olomouc a nejzajímavější zápas bude asi 11.6. Blává Boleslav Budějovice, tam se bude hrát trošičku udržení. Dukla Slovan Liberec, bude zajímavý, jestli Liberec, dá se říct, další hřebíček do rakvičky Dukly Praha o ledě sestupu a Slovan Liberec bude samozřejmě bojovat o poháry. Takže následně v neděli samozřejmě Baník Ostrava Sparta a Slavia Hradec, tam asi by měli být favoriti jasný. I když samozřejmě šestý Baník ještě může udělat nějaký
dobrý sestup do poháru, bude bojovat, takže to určitě asi bude dost důležitý a vyrovnaný utkání. A nebude to asi jednoduchý na Baníku vyhrát, uvidíme. Takže zápas proti tomu Sparta bude spíš vyprodaný, paráda, 14 900, šlágr kola, ano to je, Baník Ostrava, Sparta Praha. A městský stadion Arena Vítkovice, víte, už několik let hrajou ve Vítkovicích Baník. No a my tady máme, samozřejmě navrhuje, já nevím, jestli tady můžeme použít, ale samozřejmě v finále v neděli ještě se zamyslíme na sestavou. Bečka samozřejmě asistent navrhuje sestavu. Uvidíme s Sparta favoritem v boji s týmu Baník Ostrava. Podle médií samozřejmě jsme jasný favorit a podle kurzu 2, tak to zase není tak malý kurz, to je docela vysoký. Kurz 2, 3,5 na Baník, takže jsme favoriti, samozřejmě na to, že jsme hostující tým, takže ten 2 kurz, no, dobrý. Už máme radšen s formou celku Sparta Praha. Nesmí hráče Hanousek podcenit, říká Veselý, ano, jeden Veselý, oblíbený z týmu Sparta Praha, Viktor Veselý, zúraznil, že levý obránce Hanousek, nejlepším hráčem týmu Baník Ostrava. Takže tam samozřejmě nebezpečí bude, žádné vřelé přijetí, při střetu Hanousek Dlouhý, Hanousek zřejmě trenér, asi Baníku neznám teda, Hanousku neznám tě. Ale samozřejmě je to vždycky žhavý téma, Baník Sparta, mimo pražský takový druhý nejvýznamnější zápas na Baníku, protože ta rivalita Baník Sparta je jasně daná, takže uvidíme. Jdeme dál, teď se podíváme za chviličku, by nám tam měli naběhnout ty 4 zápasy. Podíváme, klub Sparta Praha přivede hráče Aribo, zdroj český fotbal naznačuje, že možná začíná odvíjet přestupová saga okolo hráče, sezónní záložník Aribo. Jo. Co to je za Aribo? To je tady někdo jedná za mými záry, nebo co? Aribo reprezentuje Nigérie, před nás myslí, že to si vyvolal. Aribo se ocitl na olympijském městě Sparta, aby nabídl možnost nového začátku jeho kariéry. Dohoda vedla k tomu, že tým by nemohl najít hráče Aribo. To se zavřelo. Přičně velké rozhodnutí. Nevím, co to je za hráče? Útočník, no, nevím. To asi, já nevím, tam Rosa něco tady dojednává, nevím. Takže, my jsme tady už na prahu těch prvních zápasů. Bohemians, Sigma, Dukla Slovan, Vábel Slabodějovice, Viktorka Plzeň Slovácko. Takže jdeme na to. Takže Bohemka prohrává se Sigmou Olomouc 0-1, takže to je docela překvapení, první jarní překvapení. Slovan nakonec nejtěsnějším v druhé minutě již dali gol Dukle Praha a udrželi to, takže se přibližuje ke Slávii, Praha na třetím místě, Slovan Liberec. Mladá Boleslav Budějovice, takže tady boj o udržení, Budějovice vyhrává a ještě úplně se nepohřbili 9 bodů. No a Mladá Boleslav taky komplikace, bude bojovat o udržení, takže zajímavý se, a Viktorka Plzeň Slovácko 4-0, Viktorka Plzeň se taky hrábe do poháru, vidíte taky, už 39 bodů, kontakt se špičkou. No takže zajímavý zápasy, ale my půjdeme dál. Nabídku Pogon. Ty Pogon učil jménem Lukáš Luiš, no tak ty vago. Ty vole. Jaký Pogon, jde do Slovanu, ne? No, tak dáme jaký přijmou, já nevím, ty vole. No, uvidíme, kdo ho koupí, jako přijmu všechno a přijal nabídku, no, Juliš, 65 milionů. Ty. Ach jo, to uvidíme, kdo ho, třeba odmítne Slovan, že? Takže třeba půjde do toho, třeba kde propíše smlouvu, tam půjde. Stadion Plzeň hostil nezapomenutelný zápas. Viktoria Plzeň Slovácko. Ale my jedeme dál. Změny tréninkového rozvrhu Sparta Praha. Ano, pro další týden. Už jedeme v pátek venku na Dukle. Aha. Takže my po dně streamu, teda, když jsme tady spekulovali, přestupovali, odmítali, takže konečně, no ještě ne, ještě to tady. Další přestupy, jo. Takže ukáž ten Juliš teda nakonec. Smlouva, Pogoň, 46 milionů. Lechia určitě ne. 46 přestup.
Ty logo, jako to už fakt nechápu. Smlouva, smloučená nabídka k přestupu 46 milionů, 65 milionů. Ale taky, to víš, že jo, všem to odkejmu, to jsem zadej to, co budou dělat. A zvolím, že si jeden tým vybere, tyhle. Přijde vaše potvrzení, který hráči A týmu budou dostupní pro zdejší zápas. No, ty, co nebudou hrát asi ligu, no, takže určitě se podívám. No, nevím, no, Faško, ty, jak to, že Faško tady? To není ani v útoku, jo. Branner, ty vole, to je dobrý. Hraslín určitě bude. Hraslín nám vyhodíme. Karabec bude v základu. Kota máme. Poca, jo. To Bečka chce Poca do základu. Ty vago, ještě nevíme, kolik je ještě. Už je neděle. Hraslín určitě bude. Vítík. Vítíka vyrazil. To bude zajímavý, no. To je pěkný, teda. Takže Vítík a Krejčí. Vítík, Hraslín, Krejčí, jo. Takže o, ne, ten určitě ne. 9 návrhů, jo, takhle. Vítík. No, 90 minut. Werner Krejčí určitě. Na 90 minut. Čvančaru. Čvančara. Alex Werner. Kajů. Havlík. To asi stačí. Chce se víc rozehrát. No, to dáme i Michaličenka. Ale dáme to na 45 minut. Werner určitě půjde do Bčka. 90 minut a nebude hrát. No, uvidíme. Jo. Nastaveno. Paráda. Příběh nám udělal výkud Lilink. Do toho je Lilink, zase Ondřej Lilink. Přestup do Příbramy. Já si tomu zápasu prostě nedostanu, jo. To je 2,5 milionu. Lilin, kolik mu je let. Nikam nepůjde Lilin. Ty vole, tak chci mít juniory nějaký, nikam nepůjdeš. Lechia udělal nabídku, to jsem. Lilin, hlášení z tréninku. Určená pošta. My prostě se dneska asi k tomu zápasu prostě asi nedostaneme. Momento. No a my jdeme, hlasím, konečný trenér není požadován. My se podíváme na sestavu, fyzické testy, my se podíváme na sestavu. Krejčí, Vítík, Hansko, Hraslín. Nitra jasný, Foket. Pravá, Štětina, Chaluš. Ty vole, to mi říkají, že Holeš nebude hrát. No, nevím, ty. Samozřejmě ta rozehranost. Ty vole, to není rozehraný, no. To fakt. Werner, Unal, jasně. Brandner v útoku, Podzos. Jsou lepší ve formě, no. Čvančara, Fašku. Michaličenko teda mimo sestavu. Kaju bude hrát. Tak to je zajímavé. No, já si myslím, že co tady zase nevící? No, teda Bečko, ty mi dáváš, ty. Počkejte, zprávy. Ohlášení Lilink. Co jsme tady mohli dát, tak počkejte. Holeše dáme taky do Bčka teda. Rozehrát, protože na ní je rozehraný. Holeš. Na 45 minut. Čvančara. Taky na 45 minut. Dobrý. Jo, tak prostě je to první zápas samozřejmě.
Tak dáme asi, vidíte, že největší forma, tady ty hráči mají tuhle tu formu. Holeš bude chtít ještě na klimatizaci, Michaličenko taky, takže myslím si, že možná s rozumem, aby hráli to, co je nejvíc rozhraný. Víte, Holeš se teprve připojili k týmu. Uvidíme. No a my jdeme vstříc. Vidíte, že tu máme dva poslední zápasy prvního jarního kola. Takže taktický meeting. Zkušení pressingu v rozhrání míče Lukáš Budinský, můžeme. Hrajte tak tvrdě, můžeme. Zvětšit rozehranost, protože Kaju všim dohledem, protože je dostatečně rozehraný. Lukáš. Dobrý. Takže Kaju. Místo Kaju, ale teda dáme jako, že není rozehraný Kaju, tyhle. Kaju je levý obránce. Máme Michaličenka, no. Kaju. Informace o výběru. Kde ten Kaju? Levý. Tak to tady je. Pravá, levá. Kde mám to? A to musím asi chytit. Michaličenko bude hrát teda. No. Dobře. Takže Kajo nedop... Jo, ještě musíme dát někoho. Ale Kajo bude... Samozřejmě Kajo bude hrát. Na lavičku bude Kajo. Tak, na lavičku. Dobrý. Takže trošičku změna, ještě jedna poslední a hráčům číslo dresu, ano. Jo, Holeš nemá číslo dresu, jo. Dvojku. Michaličenko dostane třeba 15. Předložit čísla, dobrý. Přeji na zápas, takže uvidíme. Samozřejmě říkal jsem to i v plynulých streamech, že musíme posílit Bčko, protože Bčko je poslední v druhé lize. Tak já si myslím, že jestli Bčko nevyhraje, teda je to teda přátelák samozřejmě, takže potřebuji rozehrát. Takže máme tu 5. únor 2023, výkop utkání 15:00, manažer Smetana, Baník Ostrava. A moje maličkost, vidíte teda, že ta sestava nakonec je trošičku jiná, než jsem myslel. Máme dokonce Holeše, Karabce, Čelančaru na lavičce, Kaju, Werner, no, takže uvidíme, jak se bude dařit. Pokud zopakujete poslední výkony, v dnešním zápase nemusíte mít obavy. Ta zhruba po hodině manažerování, tu máme konečně zápas, takže jdeme do tunelu, čemu nedávnou dvou sérii na hřišti soupeřů, z nějakého důvodu, teď hrajeme volněji. Vašemu týmu se v poslední době golově daří, to musí těšit. Je to záruka hráčů, se nám v poslední době daří tak pohodlně skorovat, tak pokračujte. Takže vidíte, že je plno, je tu vyprodáno, klíma v útoku, Potočný, Budinský, Vuchta, ofenzíva Baňku. Tady vidíte sestavu Unal, Brandner, Poco, ofenzivní síla. Naše napadí se prvo na levý. Bečka, hlavně jsem to nechal teď na Bečkovi, vidíte, první s šestým, takže my potřebujeme samozřejmě ten náskok potvrdit. Určitě máme na vítězství, uvidíme, každopádně chceme bodovat na Baňku, minimálně možná vyhrát. Takže se věnujeme teď zápasu, tradičně vám ho odkomentuji, vidíte i anglickýho pro ty anglicky mluvící, můžete poslouchat anglickýho kolegu. A já vám to trošičku tak nějak taky budu se snažit trošičku komentovat. Takže Nica na Foketa. Jo, ještě dáme teda pokyny. Já jsem zapomněl na pokyny zase, takže to máme přes strany spíš. I střelec z dálky, můžeme hrát na standardky, pojím s míčem, hrát výrazně, předávat do prostoru a asi by byly střílené centry vzduchem by byly dobrý, protože obrana Baníku bude tuhá. Takže my jsme to asi takhle nechali. Tak, takticky. Panák. Brandner dobře zasáhl, Unál. Tak, teď už zkusíme to do útoku. Brandner na Dašu. Daša z gol! Druhý
gol v sezóně, se rozstřelil Daša, vítejte, dostal odbečky na pravý záloze, dostal šanci, Brandera Bečka přesunul do útoku a Daša napraví krásně, vysunul se, víte, tento internacionál, paráda, takže důležitý gol pro tyto změny, ano. A my máme teda vyrovnaný herní systém, pokřiky, pozbudit, pochválit, za vstup samozřejmě pochválíme. Důležitý gól. Jak si víte, v přípravě se nám v ofenzivě hodně dařilo, už to řeknu. Takže 6 gólů ve dvou přípravných zápasech. A Michal Ličenko, který dostal na Unala, Unal na Brandnera, Brandner střílí, ale slabší střela, nevadí. Takže. To valí, ano, valí to, dobře. Takže, 18. minuta, roh tu máme. Opět se uzmocnil míče Unal a máme tlak na Baníku. Daša z pravý strany. Centr provod těsně vedle na zadní tyč, chtěl uklidit míč hlavou, ale bohužel míč šel těsně vedle pravý tyčky. Takže stále 1-0, uvidíme teď, co přijde Baník do ofenzívy. Buchta, Reinberg. Pozor na Budinskýho, už se dostal do vápna, bude se snažit odcentrovat, ale jen zpátky na Renberga, ten na Testoura, na Jánoše, ale pozor Buchta, teď je tam před pokutovým územím, menší tlak Baníku, ale obrana, doufám, že to ustojí. Halo, Nica, taková střela prozaická, Nica neměl moc práce s touto střelou, protože naši obránci nepouštějí hráče Baníku. Gól! Štětina neskutečný! Štětina obránce! Přezkoumání, pozor branky, jestli tam nebyl offside. Neuznaný gól, ajajaj, škoda. Takže to je škoda, no. Tam byl offside, těsný offside. No, už jsem se, ale nádhera! Škoda, ale Štětina určitě ho to pozbudí, i když ten samozřejmě gól neplatí, ale nádherněj centr. Takže bohužel offside, ale jdeme dál, nevadí, Foket. A Brandner teď hlavičku je těsně vedle. Takže 40. minuta, zatím nejtěsnější vedení 1-0. A je tu poločas, no, takže samozřejmě jasný vedení i šance střely 13-4 pro nás, takže to bude zajímavý. My se podíváme do šatny. Myslím si, že si vedeme velmi dobře, ale určitě můžeme zařadit další rychlostní stupeň, abychom ten zápas zvládli. No já doufám taky, že já si myslím, že zatím bych nestřídal. Zatím hráči, myslím, ty výkony jsou dobrý. Takže myslím si, že bychom akorát mohli možná, uvidíme, do té ofenzivy bych zatím nezasahoval, protože si myslím, že šance jsou. Takže už máme 55. minutu, pozor, máme tady nějaké zranění, takže Daša půjde místo, teda Havlík půjde místo Daši. Jo. Ano, uděláme tohleto střídání. A ještě tam dáme místo Provoda. Nemáme tam ale na levou zálohu nikoho. Jak to?
po co může hrát taky, ne? Necháme to takhle být. To bylo být střídání. Doufám, že ten Dosa půjde z plochy, ještě nešel. Tak co je? Chce přerušit hra, aby se mohl vystřídat ten Daša, nebo co? Teď, Moskvera, Roman Potočný. A, už je tam Havlík. No ale 59. minutě, já přemýšlím, že dáme tam taktiku a střídání. Trošku přeskupíme. Jelikož jdeme 1-0. Martin Brander vyšel, ofenzivní záložní pravá, levá. Po co vyšel místo Provoda? Karabec bude místo Provoda. To je změny. Další střídání. Pozor teď na Budinskýho. Si budou muset trošičku defenzivnější sestavu. Mohli bychom posílit, koukám, že Mikřičen je unavený, posílit obranu trošičku. Zatej na Havlíka, až to počkáme chviličku. Jej, Unal, po co, Michaličenko. Unal, a tam je, jej, tam bohužel nahrál hráči Baníku. Takže... Pozor teď na Baník, jde obrana, ale Nica určitě, nebyla to tak nebezpečná střela, ale... My trošičku to přeskupíme znova. Holeše bych dal... Foket je na pravý straně, Mikločenko. Přemýšlím, že bychom stáhli, Holeše i defenzivní záložník, že bychom stáhli... Nevím, to Karabce do středu. Jo. Takže Karabce bychom stáhli do středu. Stáhneme jednou útočníka. Stáhneme Unala. Dáme tam Holeše. Holeš s dvojkou bude hrát defenzivního záložníka. Takhle bychom to zkusili. No. A dáme tam obraný styl. A potvrdit změny. Takže jelikož Verme 1-0, začalo pršet. Trošku přeskupení. Ještě šanci bude mít Unal. Karabec. Ještě než se přeruší hra, ještě dojde tomu střídání, by mohl být. Aj, Brandner nad, no takže. Tak už dochází k střídání. Stáli jsme teda, usadíme na defenzívu, protože Baník poslední minutách byl docela aktivní, takže to zavřeme, jak se říká, s rolou terminologií. Změníme pokyny trošičku dáme šetření času, snížíme tempo, driblovat méně, hrát disciplinovaně, pohyb míčem necháme. Centry vzduchem, přízemní centry, přihrávat prostoru, co tam dáme. Jo, to můžeme nechat. Trošičku defenzívu. A uvidíme. Pozor, Havlík! Tyja, to byl Budinskýho nádherný zákrok. A moc nechybělo a byla by tady pojistka, ale pozor, ještě roh z levý strany, Foket. I to, že jsme trošičku stáhli tu sestavu na defenzívu před... Bohužel ani nám to režie neukázala roh, ale držíme míč, což je pozitivní. Karabec. 73. minuta. Máme ještě možnost střídání, už nemáme možnost střídání. Účel se žijí prostředky, jak se říká, i trošičku na tu hru,
na krásu hry. My už 86. minuta. Poslední minuta základní hrací doby a Holeš, tak se ukáže nová akvizice, která dostala teda příležitost během hry. Jelikož Holeš sice důležitá akvizice, nebo když to řeknu, posila, ale moc toho nenahrál v přípravě, takže dostal. A pozor, poco! Jajajajaj, čaruje Budinský, 5 minut nastavuje rozhodčí, tak to bude perných 5 minut. Už je tady nastavení, pozor, Foket, přesto ano, na štětinu zkušeně, Chaluš, Holeš, krásně, teď už dohráváme zápas, takže stále 1-0, a je tu konečný hry z rozhodčího a nejtěsnější možný rozdíl, vítězství 1-0, u Sparty Praha, Patrik Brandner, hráč utkání, vidíte, že jsme už skončili. Pavelka dokonce 7,4 hodnocení, takže Holeš 7, dobrý výkon, první vlastně vstup do, po přestupu ze Slavie Praha, tak Holeš se zapojil během zápasu a určitě pomohl k vítězství, tím, že se zapojil, jsme to stáli na dva defenzivní štíty a Brandner v útoku končil samostatnej. A myslím si, že taktiku jsme přizpůsobili tomu, aby prostě to vítězství dneska bylo, protože určitě Slávie nezaváhala při svém utkání a pokud by jsme dneska nevyhráli, takže by se samozřejmě šestibodový náskok zúžil, takže první zápas jarní sezony, ano, Holeš debutuje v týmu Sparta Praha pozitivně samozřejmě, Slavia Praha. Podíváme se ještě se neodehrál, ještě nemáme konečný, vidíte, 19 zápasů, takže vidíte, že Holeš, velký debut, úspěšný, na defenzivním štítovi dneska střídal, takže my se podíváme, první liga, ano, Sparta Praha vítězí, neslavně, tak 1-0 dobrý, Eldaša zraněný, bohužel 1-3 dnů, tak to by nemuselo být tak zase špatný. Kronenci byl Smetana opatrný, takže my se samozřejmě podíváme za chviličku na tiskovou konferenci. Holeš debutuje v týmu Sparta Praha, to si přečteme. Tomáš Holeš se na hřišti poprvé objevil jako náhradník v 66. minutě v zápase, který skončil jako vítězství celku Sparta Praha 1-0 v soutěži Česká první liga na týme Baník Ostrava. Yes! Takže Bečka nakonec ho nepostavil jako asistent, na jednu stranu by to bylo docela rizikový, nerozhraný od začátku. Já si myslím, že jakož, když jsem ho dal až během druhého poločasu, že pomohl tím výkonem na to, že byl nerozhraný, tak už by asi nesnesl ještě celých 90 minut. Ano, svůj debut si v tomto zápase odbyl i Bogdan Michajličenko, který také poprvé oblekl dres týmu Sparta Praha, ten na poslední chvíli skočil do základu a dobrým výkonem se taky dá se říct tomuto vítězství pomohl týmu a jdeme na tiskovou konferenci, jak se říká, když Sparta vede na Baníku, tak je vždycky radost, takže my zahájíme tiskovou konferenci a můžu říct teda, že dneska bylo v plánu ještě zápas s Libercem, ale máme už dnešní stream hodinu a půl, takže oproti plánu budeme muset udělat trošičku menší změnu, že po dní a půl ukončíme tento 23. díl aspoň radostně takhle vstupem do sezony výhrou na Baníku a příště tedy bude ten zápas s Libercem za týden, takže my ještě teda se budeme věnovat tiskový konferenci. Petr Vonášek, pozbuzený Bogdan Michajličenko, dnes předvedl opravdu solidní debut, co si o tom jeho výkonu myslíte? Ano, a já si myslím jedině pozitivní, Bogdan Michajličenko hrál opravdu solidně a já nepochybuji, že v tomto duchu bude pokračovat i nadále. Super. Martin Novotný, prosím se, že na trhu stále hledáte další hráče, domnívám se, že do svého klubu přivedete ještě nějakou novou na tvář. No, je mi líto, ale nepodařeným zprávám přestupek na této tiskové konferenci opravdu vyjadřovat nebudu. Takže nebudeme zaspekulovat ještě přestupy, vypadá to, že spíš nikoho nepřivedem.
Či vy nerad odkrýváte své karty, ale vaši příznivci by rádi slyšeli odpověď. Jednáte hráči Jože Aribo? Dobře, fajn. Sledujeme ho a věříme, že ho přivedeme před koncem přestupového období. Spoustu hráčů, jak tomu neřeknu. No, ale jako, je tam ten Aribo, no. Ale to asi asistent sleduje, já o tom ani nevím, o tom Aribovi, takže nevím. Byla v pohodě, proto nás si Bohdan, ano, Michalovič převedl opravdu solidní výkon, opustit tiskovou konferenci. Takže, ještě nevíme, jak hrála ta, uděláme se na rozlosování soutěže, jakmile, ano, tam ještě nemáme ten zápas, my ještě budeme pokračovat, teda, já chci, ano, Slavia Praha teda vítězí, samozřejmě, se očekávalo, osmej Hradec, že překoná Olajinka a Plavčič, nakonec teda, po nás v 17 hodin skončil i zápas Slavia Praha Hradec Králové, můžeme se teda ještě závěrem, už máme nějaké 2-3 minutky podívat na góly našeho rivala druhého týmu. Vidíte, v jaký v sestavě nastoupili a sledneme góly. Doufám, že to bude. Jo, to je to. Vlastně druhého dnešního zápasu našeho rivala neklopítnul a 6 brvý náskok zůstává, takže se podíváme na Žitný. Takže Hradec vedl v páté minutě načal Slávy teda golem na 1-0, teda překvapivý vstup zápasu Plavčič na Olejinku a vidíte, že už ve 30. minutě na 1-1, pak penalta přišla ve 49. minutě na 2-1 a v závěru 7 před koncem Stanču centrova Plavčičovi na krásný gol na 3-1. No, takže Slávy je otočila, samozřejmě první vstup byl trošičku, zaskočil ten Hradec, ale zkušený tým se nenechal Žitnýho gólem zaskočit a zkušeně otočil zápas, když tak řeknu, během už prvního poločasu bylo vyrovnání a druhým poločase se jasně, kdo je favorit, se ukázalo, takže vidíte, že to je finální tabulka, akorát tam ještě máme jednu dohrávku, Jablonec nehrál s Mladou Boleslaví, s Karvinou, takže to bude pravděpodobné v pondělí, nebo jestli to bude odložený, nevím. No a druhý potěšen debutem, který přivedl Michaličenko, ano, Petr Dujíček čelil několika otázkám, na téma výkon hráče, přestupová politika od Ostrava Post, český fotbal Post a Ostrava Fotbal. Bohdan Čenko dnes předvedl opravdu solidní debut, co si myslíte, byl dotaz a samozřejmě hráč solidně, nepochopí v tomto duchu, bude pokračovat i nadále. Takže jenom všichni pozitiva, myslím si, v prvním kole, co tady máme ještě, Pavelka, chválit současnou formu, určitě koloramen, opravdu skvěle jen tak dál, ukončit rozhovor, myslím si, že dobrá forma, přesto mi každý něco jiného nevím, no, nebyl potěšen Pavelka. Končit schůzku. No a vidíte se stavou pochroumanou, která hrála v tomto zápase. Se podíváme na rozlosování. Bohužel dneska už ve 23. díle, jelikož samozřejmě v pauze nebo v přípravě, je dost na manažerování, nabídky jste viděli, ještě určitě tam uvidíme, kam zavítá Juliš, to se můžete těšit příště, protože Juliš dostal 3 nabídky, všichni to odsouhlasili a teď to bude na Julišovi, s kým podepíše smlouvu, to se dozvíte příště a příště samozřejmě uvidíte i další ligový zápas za týden v neděli doma přivítáme Slovan Liberec a pokud tak nějak si myslím, že by i příští 24. díl mohl být zápas venku s Duklou, že jdeme na malý derby na Duklu Praha venku, to by mohlo být příště, určitě Slovan, uvidíme si Dukla, dneska jsem slíbil Baník Liberec, takže dneska už se k tomu ohledně času po hodině a půl streamu. Samozřejmě jsem rád za sledování a 2-3 sledujících dneska, samozřejmě ze záznamu úterky, můžete sledovat na kanálu YouTube Cobert Gamer PC Games, takže komu se líbil třeba teď na Twitchi nebo na Trovo tento můj přenos nebo tento můj stream z Football Manageru 2022 za tým Sparta Praha, takže a budete chtít třeba vidět předcházející díly, takže se můžete kliknout na Trovu Kubert 75 do mýho profilu
na kanál YouTube, nebo tam mám Facebook Cobergamer PC Games, takže se můžete připojit i na můj Facebook. Víte, streamuju víc her, streamuju krom Favela Manageru Farming Simulator 22, streamuju Euro Truck Simulator, streamuju Call of Duty 2, streamuju Mafii 2. Takže není to jen Football Manager a určitě pokud se vám líbil můj dnešní přenos, tak vás zvu i na další hry, které budu streamovat v budoucnu. A samozřejmě na kanálu YouTube můžete vidět všechny záznamy, všech těch her, co jsem jmenoval. Takže zdravím diváky Twitche, budu rád za following, pokud se vám to líbilo, i diváky Trova taky za following a samozřejmě na kanálu YouTube Cobergamer PC Games, pokud sledujete přenos, budu rád též za odběr. Takže pohledem na rozlosování a dnešním vítězstvím nad Baníkem Ostrava v prvním jarním kole se s váma loučí Kubert, manažer, a příště se mějte moc hezky, při dalších streamech Kuberta vás rád uvidím na chatu, mějte se moc hezky a příště na streamech. Ahojte!